Tom, Dave. Já bych mohl taký večer. Tady jsem hrál s chatem, tady jsem tam chatem. A jenom jedno homo, čalem ten. Ty prův, černo, po 10, to žom. HDP, JD. A že bych šel té! O je, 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 že bych hodně PJP, přeji zatřebujem vše. Nie, je, je, o, ale si bavím, ale. Ale tak, to byla takzvaná freudovská pomilka, Kuba byl tak napadne, co měl na myšli. Ojaj, nie, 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 čap, nie. Je! I rušil!